Ahoj, já se jmenuji Jirka a tohle je Ondra a spolu jsme se rozhodli absolvovat zimní závod, zimní výzvu, 200krákový závod pohřebení Orlických hor z Trutnova na Karlovy Studánky a v tomhle krátkém videu vám představím část naší výbavy. Začneme oblečením, budeme oblékat trička TC od firmy Direct Alpine, přesto budeme mít dlouhý rukáv od firmy Columbia Set Technology Reflective Omniheat, dole kalhoty Cascade Plus. Zateplovací vrstvu nám bude dělat bunda Flake, takový anorak od firmy Direct Alpine. Pro příští sezónu takhle krásně září v barvách. A poslední vrstva z našeho vybavení bude takhle bunda z materiálu Polátek Neošel, což je relativně novinka. Je to prototyp bundy Revolution od stejnojmenné firmy Direct Alpine. Bude nám strašně slušet. Dále budeme používat různý doplňky. Na ruce palčáky od firmy Devolt, na hlavu čepička s naším logem, na nohách ponožky Tracker od firmy Bridgedale, boty Innovate. Výborná volba na první část naší trati. Doplníme to návlekama a budeme v pohodě. Tak, protože je to dlouhý závod, zhruba 3 až 4 dny, budeme muset řešit nějakým způsobem spaní. Spacák One Piece Viking 600, karimatky od Thermarestu, samorovkovačky v případě pěnová Zetlightka, v povinné výbavě takhle žďárák. My jsme zvolili Alien Double od firmy Peaks. Tak. Dále tady máme nějaké technické vybavení. Jsou to sněžnice MSR, holé leky. Máme vyzkoušené, budou nám dělat společnost na vrcholcích Orlických hor. Další doplňky budou solární panely od firmy Gold Zero, battery packy, novinka Switch 8, čelovky, Petzl Nao a případně XP s adaptérem Core. Sníh budeme tavit v našem úžasné chované kořici Jetboil, která nám bude ohřívat vodu na sušenou stravu Rio Turmat, případně Travelanche. Zakusovat to budeme jerky a takový sladkou držku na závěr nám bude dělat tyčinka šimpanzí. Tak to je jenom část naší výbavy. Budeme to všechno se snažit ještě nějakým způsobem zdokumentovat, průběžně vás informovat z trasy. Budeme to všechno točit na tuhle úžasnou kameru GoPro. Tak nám držte palce a mějte se rádi.